Musíme přesvědčit tátu, že jsme dobrý hacker. A o tom půjde v dnešním videu. Čau ty lidi, vítám vás u dalšího videa a dneska od zase jiných vývojářů si zahrajeme Tulensou Ru jsme hráli, máte ji tady nahoře v kartě. No a my teda jdeme zpátky hackovat. Tady tohle už nebudu mačkat. Jsem se na to podíval docela v off-screenu. Ale mohli bychom to využít. Tak. Ale víš co, já mám takový prostě plán, jo. Já to nakonec zmáčknu. A já jsem zjistil, že právě, že když, než bych sem došel, tak by se ztratil nějaký čas a zjistil jsem, že si můžu tady teleportnout. No. A to je trošku ulehčení cesty. No. A my si teda otevřeme. A bum. A jedeme. Když se nám to bude hodit. Třebubo. Tak, jedeme, jedeme, jedeme. Ještě stíhneme jedno možná. A tak to bychom museli být mega rychlí. Teď. Pojď, pojď, ne! To nestíhneme, to nestíhneme, to... Nestíhneme. Ok. Těsně! No. A nevadí, máme 101. Ježiš, to bylo na zemi. Máte jedno. Tak. Dáme tady dalšího. Tak. No snad se to teda bude nějak vydělávat, no. To upgrady. No. Jo, to je vlastně takovýhle problém, no. Ono se to nepolo prostě na ty čtyři. Jdeme. A už se jim tam vypojilo, já musím rychle, protože tam jsou tři, no. Ne, počkej, ne. Ještě tenhle usnu. Aha, dáme si tohle. To je takhle, takhle blízko? To jsem ještě takhle neměl. Jednička, nula, nula, nula. No, no, dobrý, a jdeme, jdeme. Já doufám, že to tady nebylo u nás. Ale ne, slyším je tam psát. A už ne, teď ne už. To jednou stíhneme. Ale zase budeme muset být rychlí, co jsme minule nebyli. Tvgo! Ne! Těsně zase! To je o jednu sekundu. No já jdu. Ale teď to teď už se to vypojilo. Ale to mají... To má jenom jeden třeba. Tak. 215. Teď musíme tam dojít, jo, to. Teď to tam někomu totálně vybouchlo.
Doufám, že ne, na mě nám. Zase. Tak a jdeme. Dobrý, neprší tady nic. Dělej, klikni už na to. Možná skineme teď ještě jedno, ale to bude fakt těžký teď. No, no. Ne! Jo, teď to skineme. No, dobrý. Bylo to myslím nějak 214, takže to už 215, dobře. To už dodělejte, hoši. A ti oni to dávají prvou. Prvnách. Ještě jednou frienda můžeme dát právě. Tak hoši. Tak 216, tak a máme tady dalšího. A manažera, ten to tady musí upravovat. Takhle je to, budit. A to je 380, no. A to budeme potřebovat jednu takovou věc. Mně by to takhle nevadilo, jo, ale takhle to je ztráta času, protože máme 7 minut. Vy teď se nedívte, kam ukazuju, proč ukazuju na tohle co, ale já tam mám třeba jakoby minuty. Tady takhle mám mikrofon, že se můžu vypnout a tady, že můžu jakoby, že jo, vypnout na rávání. A nebo samozřejmě zázračným tlačítkem prošel, já jsem se neteleportnul. Ježišmajra, tak teď jsem udělal chybu. No, melu, ale nedávám pozor na tohle. No nic, no, ale mi to chce tohle s tou už. A teď jo, teď to šlo takhle. Tak tam na 11 sekund to dáme. Ale po 6 to není špatný. Tak to se nám bude vydělávat po 12. Když to bude dvakrát. Dívám se, jestli tam nemají nějaké technické problémy. A je to všechno asi v pohodě. Tak my si jdeme zase pro tohle. Ježišmajra, teď jim to tady bouklo. To je vždycky taková rána, ty jo. Jo. Jebede, já furt spí, ty jo. Chrápe jak o život. Tak a jedeme. A jdeme tu. Teď tu dostaneme 12, takže 43 asi. Jo. Jdeme. Ještě jednou to stíháme. Jo, to stíháme v pohodě. Doufám.
No. No, dobrý. Tak. 239, furt na to nemáme, super. Ježiš, oni všichni spí skoro. Dělají to uši. 180. Chci si ještě ho najmout. Já ještě jdu jednou, tady na tohle. To je tady hned. Tak, a jdeme. No, a jdeme, jdeme, jdeme. Potom našetříme ještě tu stovku. Ty bobo. Peníze tam létají. Musíme to ještě jednou stínout, jo, to nevím, no, jak dáme ještě, no, a snad jo. Nula, jedna, jedna. Tak, jo, to stíháme v pohodě. Jo, a máme na to. Ukáž, no jo, ukáž? Proč nemá kouty? To je... Tak je slapně, ne? To je ten taky, než se toho naučí, no. No nic, tady je... Můžeme koupit tohle. Tohle se za 500 už. Máme 150 Vixtims, ano, fridge. Wow. Nevím, si něco vzít, tohle nechci. No, tady ještě můžu dělat tohle. No, a to je všechno z tohle videa. Pokud se vám tohle video líbilo, můžete zanechat like. A zatím čus!